Ahoj, jmenuji se Daniel a jsem tady s dalším dílem z hry Factorio. Jsem tady opět s Kubou, jako v minulém díle. Ahoj. Jak jste to mohli vidět, tak v minulém díle jsme si rozšířili továrnu, nebo respektive přidali další výrobny a továrny. A v tomto díle se zaměříme úplně přesně nevím na co. Na co byste chtěl zaměřit, Kubo? No, další výzkum, další expanze a tady a tady a tady. Jo, určitě. Já koukám. Jo, to je dobrý, tak teďka tady jeli ty tady jedou ty pracky, nebo ty překladače úplně stejně. Jo. Hezky si synchronizovaný. Vidíme, jestli se to teďka podaří, z tebe jde. Čekáme. Jo, to chvilku potrvá. No, koukám, že tady mám zase velký nadbytek, tak bychom mohli třeba další dvě asi laboratoře. Já ne, no, teda to říkáš to... nadbytek, ale tady třeba ubývá, máme málo tý měděný rudy. Už to začíná ubývat u konce, tak jsem představil další důl. Opravdu jo? No ono ti jako nepřijde, ale když se na to uděláš pořádně, tak ono to začalo obejvat už vzadu. Vidíš, už tam je mizera. A to značí, že obejváte. Tak se nám přistavil další důl teďka. Jo, super. Tak. Tak zkontrolujeme všechny dole, co máme. Radši pro jistotu, ne? To. Já jsem si pořídil brokovnice, mimochodem. Jo, ukaž. Vypadá. Jo, pěkný, jako kam nakácení stromů úplně ideál. Právě, ono se dá vylepšit potom, že jo, tak bude ještě lepší. Jasně. Tak, jdem se na to mrknout. Já se podívám na uhlí se podívat nahoru. O, to je taky obejvá, koukám už. Nebo to je iluze jenom. Ne, to je iluze, dobrý. Jo, třeba bychom ale měděný pláty jak víc... Mluvíte víc... Mám jenom je to pec, koukám na ně to. Právě no. To nestačí? Ne. To byla retorická otázka. No, jednoduše. Šopneme v jednu sám. Nechci zrušit ten radar, on zbytečně žere elektriku a nedělá nic praktického pro nás momentálně. Já bych ho narušil. Pozdě. Jsme zvolna jedno. No, tak. To jsou nožičky. Tak, no, to jsi vyřešil úplně skvěle, až na to, že ne. To není někdo se uhlí, veď. A to není ten problém, to sem dostaneme ze zhora snad nějak. Ale? Spíš to máš moc blízko u toho pásu. Proč? Máme takhle? Podívej se ještě jedno. A takhle. A je to, vidíš? Problém solved. To vidíš moc pesimisticky. Já vím, ale teď už jsem dostaneš další pec. Dostanu? Mhm. Chceš se sadit? No, klidně se sadím a chci vidět, jak se dostaneš na ten pás. Tak jo, tak se sedím. Ty zatím běž koumat? Co chceš koumat? Nevím co. Já nemám co koumat, takže jo. Můžeš začít obranu, protože už se dostáváme k tomu červeným. Chceš uhlí nebo ne tady? Jo, mluvíš. To můžu dělat takhle. Že to pojede zase až sem dolů, to nechcem. Bůh. Jo, takhle. Víš, tady to je vlastně myšlení v mé hlavě, zhruba. Myslím, že to je taky jednoduchý. Nepochopitelný, chceš říct. Zdánlivě jednoduchý úkol. Vyřešíš extrémně složitě. To uhlí, kam ho vedeš? Já jsem počítal, že bude tady. Ale no tak, jako dobrý, to, no víš, jako to můžu dostat, jestli chceš. Ne, dobrý, já to jenom otočím. Já to mám flexibilní ten systém, víš? No. No, dobrý, já hodu dát na tam tu stranu, kde jsi to chtěl. Jo, tak jo, super. Skvělý. Že chceš tady, jo? Jo. Pecka, tak ho máš tady. Byl přesně vedle toho. Dobrý, tak máš ho tam. No, nemáš ještě, de facto. Počkat. Už to nevychází. To nevychází. Co nevychází? Nic, stav. Super, radím. Mně se líbí ten tvůj flexibilní systém, jak nefunguje. Už ti jede uhlí. Jo, nejede, protože jsem tady obrátil ty pásy. Herp derp. Ježiš, co ty tam děláš? Bože, pojď, co to je? Ale víš co, dostav si to.
A je to... Ale funguje to. Neříkej, že to nefunguje. Chtěli jsme, aby jsme měli další to? No, na... Víš co? Na měď? Mhm. Která pošta jenom teďka nejde uhlítej do toho. Stejně nic změnil. Ty něco překopal. Já jsem nic... Jo, tady byl starý pás, akorát už tady není, on si vzal dovolenou teďka už je v důchodu, takže... To stačí tam dát nový pás. A už to jede zase. Jo, kaž. Jo, dobrý. Už to funguje. Jsi komný. Tak. No vydá. Ale je to takový malinký přenosný... Co to je? A malinký přenosný monstrum. Víš, že by stačilo posunout tady ten pás o jednu dopravu. A je to vyřešený celý. Víš, že by to stačilo, já tě chci jenom upozornit, že to je všechno, co je potřeba k tomu. Stačilo, a tady ten moderní umění. Víš? Moderní umění nesmysl. No. No to se ti vlastně teďka ty tvé pásy vlastně s tím to jo. Nic tam není, nebo to zase nebude fungovat. Už jsem to předělal, pozdě. Funguje to? No. Podle toho, jako máš perspektivu na to. Ještě potřebuji mít jiný plát. Nic. Tak se ti celý odfiknul, tak to nám dopryč, to je zbytečný, nevím, proč to takhle komplikoval. Ježišmarja, kdo tady to stavil? Já ne. Ještě jeden pár. Co je tohle za bordel? Ježišmarja, proč to máš takhle? Jo, takhle? Proč to? Ty jsi mi to zboural. Aha. Všechno mi trvalo to vymyslet? Asi tak, do vtaření. No právě to. Mě zabralo asi stejně dlouho vymyslet tady to. Můžete vidět, že mám nový brnění? A jenom pěkně vidět. A brní konečně? Ne, bohužel stále nebrní. Šc. Šc. Kšc. Dobrý. Jsem potřeba jenom, aby se uhnul na chvíli. Jo, jo. To pěkný. No, úplně jednoduchý. Ale tam to vypadalo zase víc takhle technicky, víš? Tady to je vyložené. No, ne, to bylo nesmyslný. Tam fakt. Jak tady do toho budeš dávat uhlí? Jednoduše. Jo, dobrý, už to vidím. To je pěkný. Už chtěl složitě, když to je složitě. No právě. To je ten trik? A jdem. Ty se jim jak panec nějaký. A, já jsem to zapomněl tady, ono se to blokuje tady tím starým. Dobrý, už je to, už to jde. Starým, starý to blokuje. A jdem, jak se pojedou všichni stejně. Jep, a jdem. Se mávají tam té v rytmu všichni. No pecka ne. Super. Kde? Pardon, že jsem ti musel zničit ten tvůj starý, to asi tam nefunkční. Nehodí, ale jak mi to líbilo, že to bylo právě takový složitý, víš. Tak pojď sem, no, pojď sem. Ti udělám radost, pojď sem ke mně. Aby se neřeklo, jo, že... Počkej, jsem... proč... Jo, kaž. Aby se neřeklo, že jsem zlej na tebe. Jo. Co tam chceš dát? Já nevím. Na. A tady. Tak, vyřečeno. Já už to vidím. Já už to lepší nápad. Jsem jak neděláme nic praktického. Tak já to tady přeskočím, aby nebyla celý video, jak tady stavím tady tu dubinu. Mhm. To vidíte až finální produkt. Dobrá. Tadá, můžete to vidět, co tam je. Udělal bych i JD Gaming, ale to mi trvalo strašně dlouho. A mi dochází místo na harddisku. To znamená sám se výzkum. By to potřebovalo strašně moc. Bože, ten další výzkum na to zreklání. Tak, máme další výzkum, hotový? Ukaž, co tam hodíme. Možná ropu? Ne, to ještě není potřeba. Tak chytrý překladače. Pokračoval elektroniku. Co si dělat, co tady máme? Na výběr. Koukám, že jestli, kdybychom chtěli brány. Brány? Brány. Jakou kam brány? Jak se vyrábí logistický systém? A jak získám logistický systém? Logističí roboti, letání. A je to. Potřebujeme elektromotor. Elektromotor vyskoumej. Pozdě. Když já, no, tak můžeš taky, ale to není praktický vývoz, ale vidíš. Potřebujeme další důl, no, chodem, on to nestíhá. Důl? Mhm, na měděnou rudu, protože on to vůbec nestíhá. Ouh,
Já se o to postaram. Jo. Neštěpně, jak jsme ostali ten radar, tak najednou máme dost elektriky. Z ničeho nic. Čím to bude? Já nevím to. Tak, tady dáme další, teď natáhneme. Prodolu, takhle jsme zpátky, bam, hotovo. Co tam rabíš? Šš, tajemství. Ten důl, veď, další. To mělo stačit, ty čtyři, to už by mělo utáhnout. Jo, to mělo stačit, v pořádku. Možná by se sem hodil ten rychlej pás dolů. To bychom mohli. To by nebo špatný. No, podívej, mně se líbí to, když začnou plnit ty laboratoře. Mně jdu všichni najednou. Úplně stejně, no. Podívej, můžeme další laboratoř, protože tam máme přebytek těch zelených a červených taky. A víš, co když ti řeknu? No, říkej, pojď, poslouchám. Že to právě teď dělám. Budu těžce šokovaný, jsem šokovaný. Já koukám, ale že to zkoumá docela rychle, jak máme teďka hodně těch laboratoří. No, máme tu efektivitu hodně větší taky. Tak, další laboratoř, jak to utáhne elektrika. Výborně, akorát to. Tak. Tak. Nechci se podívat na naše kamarády tamhle, ten červený flek na mapě. Ještě úplně ne, já se bojím, že jak mladu nich jednou píchneme, tak už nám nedají v životě pokoj. A to je pravda to. A proto se proti něm chci pořádně vyzbrojit a připravit. Dobře, dobře, to dovedu respektovat. Ale jako rád už bych tam šel strašně moc. Mhm. A potřebuji ještě tady, a to vše, už mám všechno tady připravený. Akorát možná by se hodilo ještě nějaký ten turet dole, možná víc těch věží. A nebo začít tu ropu už dělat, protože už ji potřebujeme, taky. No, já bych udělal nějaký věže další, aspoň trošku, ale on tam je problém s tou municí, on tam hrozně blbě dopravu. No, kdyby jsem tam měl rychlej panel, tak to není problém, a nebo logistický roboty, no. Tak. Že kdyby jsem měl logistický roboty, tak nepotřebujeme ani jeden pás, to je. O, koukám, tady docela problém s tou železnou rudou, z ničeho nic. No. Už nám si buď nám dochází, anebo no spíš nespotřebujeme moc. Tady ten důl už je skoro prázdný. O, to byl fofropal. Teď si na to kliknul na ten výzkum. já bych dal ropu už konečně. Nebo ten motor, ty elektromotory. Ukaž, to jsou motor, efekty, motor? Jednotka mm-hmm. motoru, tady to. Mm-hmm. To budeme potřebovat. No, tak jo. Jak to, že nám dochází? O, oh, jo, ono nám fakt dochází, ta železná důle, totiž. Asi? Ne. On to těží jenom pomalu. Myslím, že bychom nedostali sem ještě jeden. Ještě jeden tam dostaneme, já ho vyrobím. Ne to bude. Já ti připravím místo. Vím, spíš tam jde pásy. Jo, teďka vyrábím, ale budu dělat 400 ozubených kolaček. Tak mám to přece trochu potrvá, než se udělej. Jo, to je pravda. Jo, mě došly pásy výborně. Počkat, já nevidím přes to. Inventář. Dobrý. Dobrý, tam už můžeš stavit. Třeba ještě jeden pás tady, mě. A elektřinu. Jo, sakra, já jsem se tady pomáct. Jo, no musí tady. Já vím, taky jsem tak prošel, to jo. Ne tady, tady ne, tady jsi mohl. No, pravda. To jsi bys měl zkomplikovaný, ale to... Ne, to je zbytečně moc jednoduchý. Právě. Jaký bylo heslo v minulém díle? A, jo, pravda. Tak, to už hotový. Tak jo, počkej, co dal. Oh, auto. Auto, těž fakt auto. Oh, oni tam přijeli nový vozidlo, tanky. No tak dáme auto, no. A nebo vlaky můžem. Ale nevím, čím ho budem krvit, ale to bude hnedka. Takhle, ne, já bych začal ropu teďka dělat. Oh, ups, ono se to samo spustilo, já se to nemůžu. To stejně bude úplně rychlý ten výzkum, to. No, už aby jsme začali hledat nový místo pro železo, protože tak za chvíli bude fuč všechno. O, proč mám pocit, že už na nás jdou? Proč by našli? O, oni jsou tam v tom lesíku hnedka, veď. Nebo ne? Nejdou? No, jsou vyloženě 10 metrů od nás. Vidíme, když si to oddali mapu. Taky no, to jo. Jo, už vidím tady, jak se něco hýbe. Jo, oni jsou opravdu... Tady u nás kus. No my jsou hnedka za rohem, no to. Ale vypadá to, že jim nevadíme ještě. Ty jdeš tě víc naštvat, jo? Jdu pozdravit jenom, třeba že chtějí jenom vyjednávat. Diplomaticky.
Halo? Kde jste? Já bych se tam šel podívat s tobou, ne? To je smach, oni se tady chodí, jak je co lidi stromy všude, to je. Víš, kde jsou? O můj bože. Co pak, je to hodně lidí. Já jsem se podíval dolů, víš, doleva ještě trošku, o můj bože. Tak mraveniště. No, v podstatě to. Věže, věže. To bolí, jenom toho jedna. Já dobím, střílí se mezaníkem, jo? A nebo cačkem? Cačkem jsem myslel, že se střílí, ale to mi nejde. Jo, cačkem se fakt střílí. No, jsem to řekl. Vytěsním ty stromy, ať tady na to vidíme, to je wow. Tak, co ty kolomaty, osvědčil se aspoň trošku? Podívej, to mě ani neškrábili to. To jsou hnusný. Je. Když jsi taky kravaty trošku. Suchozemský kravaty. Oh, bože, to proč mluvíš o jídle to? Oh, podívej na ně, ježišmane. Pryč. Co jsi to udělal, Pojď ke mně, pojď ke mně. Au, střel jsi mě. Oh, promiň. Au. Promiň. Au, jsem to řekl, to bude fofra. Dobře, tak. Tak. Chci si tam, co chceš. Pořlaviny, plamenomet. Já jdu vymítit tady ty červy. Já vylepším věže asi, tady upgrade na věže, takže. Co jste na to? Útočí, ono mi to začalo varovat, takže útočí. Pojď ke mně! To brnění toho nic nesete. Máš kulomet vyrobený? Mám samopal. Dobře. Tam má alarm, já nevím proč. Jo, to je opožděný, jenom dobrý. Jo, ta alarm píše, že byly napadený věže. Oh. To snad to někde vymítíme, když je tam fakt hodně. No, pojď zpátky, neblbni! Pojď k těm věžím, honem. Jo, oni to počítá tebe jako věž, když... honem, utíkej ke mně! Tamhle se staknul jenom. To je dobrý, to se mi líbí. Jsi blázen. Já se omlouvám, že to má takhle hodně oddálený a nechci hodně vidět. Tak pojď tady. Ale to. Ještě tam moc, ježiš, těch tam je. O my bože, oni mě obklíčili, pomoc. O to brnění to snese, to jo. No to jo. Ale ne tolik najednou, já bych tam nevydržel moc dlouho tady to. Mají oranžovou krev? Fialovou, bože, ty si všichni myslej, že jsem barvoslepý. Třeba, že jsi, ani o to nevíš. Proč tam furt takhle trolíš, ty ono? Proč přijde, že snadské vyspanou nový? Lidi se spanujou, furt se budou spanovat nový. A jde zničit to jejich sídlo? No jde, ale furt se budou spanovat nový. Dokud jen nezničit. No tak zničíme to sídlo jich. A pak jsou na Amfi, jsou jich miliony dalších, to je všude. Jo. Ty to chceš zničit, veď. Strašně. Budu potravovat furt. Já taky, ale na to nejsme vybavený teďka, jak vidíš, to. Že tam nevydržíme ani 2 minuty u toho sídla dole. O toho nezničíme. No vy jste nejsi zbrojně, ho nezničej to teďka. Tak dobře, tak to nechám pak na tanky. Ty věže se osvědčilo, ale dobře to je. Jo, jsem spokojen, ale mám takový trošku plán s ním. Dobře, tak ty zatím vydrž ten svůj plán, já tam jdu řešit. To vlastně nic teďka, takže... O bože, mám problém. Jaký? Palivo nahoře chybí. Jo. Tady... Jak to, že... Tady není uhlí žádný? O můj bože. Došlo uhlí? No, ne, ale ten jeden důl to nestíhá. Sakra. No by tam byly 2, že jo? No, jsou tam 2. No, ten starý, ten můžu nát dopryč, to. No, a furt aspoň trošku tam produkuje. Jo, to je pravda, to. Ne toho režisera. Ach, jo. To je zase jinak dobrý, co stíhá, ale na to uhlí, to. Ježíš, tak už řekl, já nevím, co dělá, co na to. Oni jsou tady! Co to dělají? Oni to obešli skrz ten lesík.
spadem. Jo, háva, tam není zač, tam je jenom lest. Můj bože. Koukám teďka na výzkum dál, co budeme potřebovat. Budeme potřebovat koukám elektromotory otevřít, takže... Pokračovat tak to nějaká. To je šílený. Jsme asi trošku možná na to, na krkli. No, jsem ti říkal, že do nich jedno píchneme a už nás nenechají. Já vím, ale ty jsi tam hlítal po hlavě, po nich furt. No, prostě jsem to vybít, že jo? Jsem viděl, že budu dělat problémy. No. Dělej. Jo, a budou ještě taky dělat problémy. Víš se nejhorší, že nejbližší železo je u nich tam vzadu další. Jo. To je extrémně daleko, to už se vlak, to je... Jak je to daleko. Až ty vlaky jsou tak super. Nevím, jestli jsi je viděl někde? Jo, viděl, jo. S tím se dá dělat úžasný věci, to. Jo. Mhm. Nicméně bych si sem dal jeden ten rychlej pás, já nevím proč, ale... Jo, jsem měl tam pomáhaj, tak jsem to hodně rychlej. To jsem taky chtěl říct, že tříme, přesně. Víš, že tam plavou ryby v té vodě? Oni se myslím dají chytit, to. Jo. Čekaj. Jo, já jsem chytnul jednu syrovou rybu. A druhá syrová ryba. Co to? What? Syrová ryba nejde použít jako zbraň. No. Nebo to v Monty Pythonu? Já nevím, no v Monty Pythonu je... Jo, jako tu rybu tu šílenou. Teď tam vem to, na. O. Viděl jsi Potra? Až jo, kdysi před 100 lety, já jsem viděl jenom tam první teda, takže. Jo, tak to neznáš, tam byl takový... Já nevím, co to bylo. Šedej, co si, já teď, já se omlouvám všem fanouškům, asi teď, jenom teď, já už to nemůžu vzpomenout. O, teď je na koktelou komunitu. Ale, něco jako Gloom z Pána prstenů. Byl. Takže ty říkáš, že to vykradlo má naprosto. Ne, něco takového. Ne, jenom já tě to jenom imitoval tu komunitu. A on byl vázaný ke svému pánovi a mohl se od něj jakoby osvobodit jenom tím, že mu někdo dal nějaký oblečení. Aha. A tak to jsi mi dal jídlo, jsi měl svobodit. No ne, ty jíš furt. Jsi v podstatě chodící jídlo, to jo. Jak jsme na tom teďka s ohledem, je to lepší? Vypadá to, že už je to lepší, no, to už by to mělo zatím stačit. Jo, tam je dobrý, už je to v pořádku. Jo, super. Skvělá práce. Děkuji. Není zač. O, ty jsi dobrá by automobilový průmysl? Jo, protože než jsi se rozhodl, tak už jsme za půlku. Vidíš? Až teď se začíná rozhodovat, co tam dáme. Co kdybychom tam dali? Ach jo, máš pravdu. Jsem fandu. Moduly bych vyrobil dál, protože ty nám dovolí zrychlit potom výzkum a továrny a všechno možný. Jasný. Tak, jak se opravuje? Musíš mít ty nástroje na opravu. Mám. Super. Myslím, že levem neopravím, když musíš si je jako vzít do ruky. Jo, jako item se vezmeš, jako když pokládáš něco a pak jenom klikáš levem. No, vidíš. Přesně to jsem říkal. Přesně? Já vím, že to můžou udělat ty robotci potom za nás tady to. Že to budou opravovat. A oni umějí s miliony skvělých věcí. Víš, se nejhorší, že já jsem se s nimi nikdy pořádně nevyhrál to, protože jsem se většinou nedostal tak daleko, byť to kvůli času, nebo to jsem to nehrál dál, takže... Jo. Mhm. Škoda. Je to škoda to, já jsem vždycky skončil u těch vlaků a teď vidím, počkej, vidím, mají tanky. No a to tady nebylo, myslím, ty tanky. To je nový, no, to je. Já koukám, ty chceš expandovat ty věže. No jistě. Golf club. Tak, co bychom udělali dál? Jo, tu ropu bychom měli taky začít pomalu a jistě využívat. To bude hrozný, protože to je šílený systém, to je, jestli se pamatuju správně. To je hrozný, protože je docela hodně skladovat a to potřeba strašně moc místa, jako hrozně moc. No, ale ty nádrže jsou myslím 5x5 velký, nebo jak veď to. No, jsou dost velký, jako budeme muset dělat další místo na to. Počkej, tak se rozhodnu teďka já, co budeme zkoumat dál.
Cokle soláry, kdyby jsme postavili, aby se nemuseli všude spamovat a žrát uhlí zbytečně na elektriku. A co elektrickou pec a ještě jednoduše? A ještě budeme žrát víc elektriky, kterou nemáme. Co bych postavil ty solární panely? Tak, jestli... No, o... Když mezi tím, co se rozhodoval, tak už je to v put... No, tak nic. A my máme ty, už ty dráty chytrý. Dráty chytrý? Chytrý dráty. To kdybych si jenom pamatoval, jak funguje to. Já vím, že s tím... Počkej. Já vím, že to fungovalo nějak. Já si to nepamatuju. A vím, že s tím nějak mohl... Já vím, že tím můžeš nějak, no ono tím můžeš nějak synchronizovat a podobně to, všechny věci s těma drátama. Chytrýma, přesně. Mhm. Nesmíme urážet dráty, jsou chytrý. Ale já si nepamatuju přesně, jak to funguje, takže... Tak. Autosave, víme, ne? Autosave, koukám. Tak, já jdu ještě dodělat ty... Počkej, já se něco podívám tady, já chci jenom vidět, jak to funguje. Když jsem dám tady to. A to napíchnu třeba, řekněme, sem. Jo, ok, to se zapojí do toho. Dobře. To se zapojí třeba sem. To se zapojí, aha. Dobře, a teď tam ten zelený signál, co s ním můžu dělat? No, kdybych si aspoň pamatoval, jak to celý funguje, to by bylo úplně skvělý. Já si fakt vůbec už nepamatuju, jak fungovaly ty dráty. Já jsem vůbec nepoužíval takovýhle. Jo, došla na elektřinu. Já jsem to tady odpojil, to je moje vina. Jo, dobrý, už jsem se tak. Dobrý. Došla na elektřinu, vypadla. Z okna. To se dělá běžně elektřina. No. Většině frustrovaná. Přesně tak. Tak počkat. Jo, já už asi vím, co se s tím dělá to. Já si pamatuju, že jsem to viděl v jednom tam někde v nějakým, jak vývojáři vydávali ty blogy jejich to. Jo. No vydávají v podstatě, tak o tom psali tam kdysi dávno, když to vyšlo, a to už je taky strašně dlouho, co to tady je ve hře, ty dráty. Aha. Já si vůbec nepamatuju, jak fungujou. Jo, já nevím, jak se moc rád nějak otevří ten interface na ně, a já nevím jak. Zkus si to, podívej, protože jestli můžeš ke mně. No, jsi to ty, tak jo. Ne, ten druhej tady na serveru. Já. Tak ten třetí. Jak to říct na něj? Tady to, podívej, ty můžeš přes ty, tahat ty dráty přes to. Já nemyslel, vidíš ten zelený? Jo, vidím, no. No, i červený ještě ne, to jo. A ty můžeš s tím nějak spojovat ty česty a ty montéry a všechno dohromady, to jo. To jo. A já nevím přesně, jak to funguje. To je ta různá část na tom. Tak, víš ty co, může nám to někdo napsat do komentářů, pokud bude to někdo. Super, pokud je někdo chytřejší jak mě tady v tom, což určitě je, to jo. My o tom víme kulový, jak fungují, takže. Tak nám to napište do komentářů a my se podle toho zřídíme. Horším se podíváme na wiki, no, určitě ale... se stejně podíváme na wiki, to si naštudujeme tady to, ale... Pokud by na to někdo vysvětlil po lapatě, tak by to bylo fajn. Přesně tak. Čepak. To jsi právě něco našel. Co jsi našel? Ne, co spíš jsem našel. Co jsi našel? Ne to bude, ne to vidíš. Sakra. To nebude tak jednoduché, jak se to zdálo prvně. To má pěknost, to továrnu. Z toho dáliš úplně. Jo, je pěkná, to se musí nechat.
tohle. Tak sádně energie už bude hotová, ještě chvilinku a... Výborně. Tak, na čem teďka dáš ty? Na ničem. Mám solár. To byl foforta, to se nám bude hodit, ale ještě potřebujeme akumulátor, ale... Aby jsme ho plně využili. Jo, to by se hodilo. Ale kde jsou to? Pokročila elektronika, že by? Raketová obrana, co prosím? Nebo lasery můžeme vyzkoumat. Laserová věž. Nepotřebuje munici. Nepotřebuje? To bere elektriku jenom snad. Fakt? Myslím. Baterie, tady. Na to potřebujeme... Baterie. A na to potřebujeme zpracování síry, to. A na to potřebujeme, že kapaliny nádrže, to aby jsme měli kam na tropu, takže už vím kam půjdem. Jo. Proč tak můžeš to rozostavit? Mají chodem, proč zničil nic máme málo zelených? To nevím. Co by podívat? Docela bídný tady dole. To se mi nelíbí. No, vidíš. A čekaj, kde ten... To je obojavý roboti, jo? No, no, tam... Cože? Wow. Já jsem chtěl říct, no jo, tam jsou... A teď mi došlo právě, že vůbec si nepadu, že tam je taky bylo. To mi připomíná ten, ne, nevím, jestli si asi si nikdy nehrál ten Space... Jak se to jmenuje? Space Station? Spice. Ne, to... Space Colony? No jsem, co to jmenoval? Ne. Tak jo, no, to je jedno, to bylo prostě v okolnosti, jak si stavil takovou vesmírnou kolonii. Ale tam si měl, oni jako přímo sami nebojovali, ale vyráběl se jaký bojový roboty, co oni posílali z ně. Bojovat nápad na to. Nicméně, já vyrábím solární panely teďka. Přemýšlím, jak zničit ty mravence tam dole. Atomovku. No tanky má. Vrobit si dva tanky, dáš naplnit si to municí. Zkoušel pomalu to. No. Tak ukáž, zelený chyby? Já koukám. Hodně, ale. Právě, to je docela problém. Jak to? Co je za problém? Nic dělá to. Bych taky rád věděl. No to je jediný problém. Co chybí? No, že to nestíhá jenom vyrábět už. Jo. Ne, počkej, nestíhají... Jo, ty... Překladače. Překladače. Tak ještě jednu fabriku na překladače. Jo, to tady není ani dost železa, z ničeho nic. Co se tady děje? Jo, to je asi ten problém, že není železa. Jo, ono to, koukám, to zpomalu. A kde je ten problém? Počkej. Jo, oni žerou tady ty dvě všechno železa, jenže on to nestačí, tak ještě jeden překladač tady, to železo. Asi, že jo? To, jo. No, super. No. Co jsi to udělal? Zašpinil výrobní linku. Právě, úplně totálně. A je to. Super, teď by to mělo být dost. Podívej, zase to vyzobou všechno. Co by to bylo? No oni jak zobou ty pláty. Jo, teď už tam jde dost, to je dobrý. Teď už tam jde v pořádku, to je dobrý. Ukáž, tady... Jo, to už jasně zpamatuje, doufám. Protože bych si musel dělat další ty na obvody, znova na dráty a pak se řekl radši. No chrém, můžeš... Kam ty si tady děláš na to, jo? No, na to je. To mělo být tajemství. Jo. Co prozradil, to je výborné. Hezky. Počkej, já to musím napojit všechno ještě. Nejdeč? Já mám ještě 5 ve výrobě, jo, samozřejmě, děkuju. Vám šest. O, velký pán, Jakub, děkuji. O, to je docela, ale... To je docela dobrý to, 60 kW na jeden. Co není vůbec špatný to? No, oni jsou super, a když máš akumulátory, tak tě celkem slušně vynahradějí nahoře ty... Dobře, ty funící. Pokud je zpracování ropy, můžeme, co s tím může vyrábět? Krakování těžkého oleje na lehký olej. Krakování?
Když si koupíš, že si stáneš elegantní kopii. To ale. Začneme tady to, ať můžeme robotiku rozjet konečně. Jo, jak to vypadá tady? Výborně, výborně, už se to rýsuje všechno, zapadá. Víš ty co, já to risknu. Co risknu? Já to risknu, Kubo. Co riskneš? To je hodně atomovku. A kdyby jsi sebral? Vidíš. Dobře. Až to ještě vybuchne, tak to zjistíš. Tam jdeš po hlavě? Jo. Jseš plázen. Chceš umřeš? Ne, k ním nejdu. Chceš vyrábět jeho další tyry, jo? Jo. Teď by to utáhlo, když máme dost železa tam. Tady. Právě, já si myslím, že to utáhne, protože tady se začíná být brutální nadbytek. Ne. To je moc daleko, ale. A dej to blíž, ať se udělá fronta zatím. Jestli chápeš, co myslím? Ne. Fajn. Ale dám to prostě blíž. Ať. Takhle. Už. To je taková cenzura. Samocenzura samozřejmě. Jak se? Bože, vždycky já mám vždycky to, co nepotřebuji. Jo, to je klasika, to je faktoria v kostce v podstatě. Jo, tak koukám shift a levý se odbíry kabely z toho slopu, to jsem potřeba vědět, jak se dělá. Takže to stíhá dobrý, už nám stíhá všechno v pořádku. Jo, ne, dobrý. Víš, kolik budeme mít, o. Hezky. Ty máš autíšta. Přesně, a kdybych nebyl tolik línej. Tak. To má i kulomet, jo? No, právě. Je to dobrý. Skoro to má nejhorší klávesa, to střílení. To je to nastupování. Taky. Počkej, uni. Můžu jen tak, nevím co? Jo. Jo. To je skvělý. Jo. OK. Já si taky, zkusu taky vyrobit. Já tě dám. Až máme oba dva a skočíme na ty tam základní. Já se bojím, můžu s tím přejet ten pás, já se bojím, by ho to nezničilo. Ne, nezničí, můžeš to mít pořád. Jo? Jo. Kam? Ne. Velice taky. Vyrábím další. Jo, potřebuješ 8 motorů jenom, já už jsem tam dal nějaký surviny na to, takže. Jo. Chceš je svíst? Zatím? No jasně. Tak prosím, enter. Jo. Ono se zbarví podle tebe. Koukám, že to nasvojí to. No nabory ničeho, prosím tě. Taký krklomný trošku. Počkej, jak se to, jo, tečko, já ti to nám. Tečko, ne, jak se to krausí dát, jo, levý. Jaj. Tak něco se. Pozit mi. Au! Stoj. Dobrý. Opravíš tady to? Jo. Děkuji. Protože, můžu nastoupit k tebe, já? Ne. Vazidlo je plné. Au! Jsi přijal nohu. No, opravíš mě? Prosím. Jo! Ne, už ne. Kouví. Oprav mě. Ne. Prosím. Tak je říct. Ne. Prosím. Já tě opravím, ale musí zastavit. Dobrý. Dobře. A už to udělám, já tam vědu takhle na ty mzáky. Myslíš, že to projde tím lesíkem tady? No, možná tam dojedu s kolem jedním. Jo, nebo s gumou. To oběť, ono tady, koukám tak. Myslím, že nějakou silnici tady, že to je docela. My tady nemáme nic takového, věc, že bychom něco mohli prostě položit na zem a udělat. No, můžeme udělat pásy prostě. Jo, to je pravda. Dva pásy třeba v jednu směru a dva proti směru. Signály. Tady a tady dal. Střílí se opět mezerníkem? Cečkem, mezerníkem, ale no, prostě něčím, na to přijdeš. Kapitán do akce.
Kaž, já půjdu za tebou, tak o, bacha nepřijde před tebou. No, nestříli se mnou, tím, jo, dobrý. Mám, co je efektivní. Můžeš vystřílet ty strobem před sobou, já jsem nadal tunu munice, takže. Já ti s tím pomůžu, ať to je rychlejší. Tak zastřelíš mě, to je. Hezky se suním dozadu, hezky se suním dozadu. Můj kotník. Na všechny se dostane. O, něče auto, něče auto. Covej, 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 furt covej. Dobrý, utrpěli jsme pár škod, ale... Což, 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 já tě opravím. Na technický to ještě projde. Na další tři roky. Už tě neopravím, počkej ještě vteřinku. Dobrý, tady. Dobrý, tak jsem se přesvědčil o tom, že to není tank. Překvapivě věc. Nikdo to nečeká. Nikdo nečeká, španělskou inkvizici. Já si říkal, že tam stalo mraky munice, já myslím, že už tam je 25 zásobníků. Když tam bylo 99! Já už jen to, no to. Krom, že zkoumáš laser. U něj, vzadu. Furt, covej, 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 nezastavuj se vůbec. Na, covej furt! No, oni mě nabourali. Au. Já se to nemůžu, tady z toho, to je síla. Snačku, snačku, vystrč rušky. Nevystrčí rušky, on vystrčí raketomet. Duch, já mám takový pocit, že to nejsou jako všechny, že to je jenom jeden typ těch Elenů, který tady jsou, že jsou tady jiný. Já si taky myslím, ale říkám si, že potřebuje nějaký mimozemský, co se jít. Podívej na to, tam oni mají různě barevný ty hnízda dole. No já si hodně myslím, že potřebuje nějaký mimozemský artefakt, že to padne, když jim zničíme tu jejich základ. Jo, tady je líheň a pak je tam líheň plivačů ještě, to je. Ježišmarad. O, přišli jsme auto. Pocam! Pocam! Dobrý. Já se s vámi pomohu rozhlašit, děkuji, jste si díváte na to video. Doufám, že se vám líbilo, můžete hodit palec nahoru, nebo nám to můžete komentovat, co byste chtěli vidět v dalším díle, nebo co byste chtěli vidět z další hru. Děkuji za sledování a zatím ahoj. Za mě taky děkuji, zatím ahoj.